Já bych řekl přímě řečeno, že v tom, že se nechceme poučit z chyb, to je ohromný rozdíl proti minulosti. To jsme byli schopni vyhodnotit to, co je špatně, přijmout nápravná opatření a pokračovat dál. To dneska v podstatě nehrozí. Druhou věcí je, že se řídíme něčím, čím bych nazval jako by vírou ve funkčnost neuvěřených technologií. Vírou v to, že životní prostředí bez ohledu na kroky, které děláme, bez ohledu na ekonomičnost, na dostupnost a především i na skutečný vliv na životní prostředí jsou tou správnou cestou bez jakékoliv prostě možnosti revize. A v neposlední řadě my zcela vědomě ignorujeme fyzikální zákony. V řadě případů i zájmy toho životního prostředí, o kterém tak často politikové mluví. Bohužel o energetice rozhodují lidé, já bych to řekl, s nadsázkou s titulkovými znalostmi energetiky. To znamená lidé, kteří v podstatě o tom oboru nevědí téměř nic a někteří jejich poradci buď přímo mají ekonomické zájmy, nebo zastupují firmy se značnými ekonomickými zájmy. V ten moment jsme v situaci, kdy vlastně desítky procent spotřebitelů, téměř 40% spotřebitelů v Evropské unii je na hranici energetické chudoby. A ty kroky, které v energetice chceme dělat, povedou k dramatickému snížení komfortu spotřebitelů. O tom v podstatě dneska nikdo nehovoří, ale toto se zcela určitě stane. Vedle nárůstu cen, minimálního snížení emisí a minimálního zlepšení životního prostředí dojde k tomu, že se výrazně zhorší i komfort pro spotřebitele. A úplně posledním bodem vlastně toho, v čem nejsme schopni přijmout jakákoliv nápravná opatření je skutečnost, že zcela vědomě likvidujeme konkurenceschopnost evropského průmyslu. A ty dopady se pochopitelně projeví nejen na růstu HDP, ale i na ekonomické stabilitě a společenské stabilitě v celé Evropě. Tak pro nejbližší období 15 až 20, možná 25 let zcela určitě pouze plynem. Nestabilní zdroje energie, to znamená fotovoltaika, vítr a podobně, vedou, vedou k tomu, že potřebujete náhradní zdroj v době, kdy tyto, tyto, zdroje nevyrábí. To není jen oblast zimy, ale to je i v oblast výkyvu dodávek přes noc a tak dále. A vy potřebujete zásobovat elektrickou energii nejen domácnosti, které třeba přes noc vystačí s minimem, ale i průmysl, který funguje 24 hodin denně. A bohužel jediná možnost je v tomto případě plyn. Musím říct, že se znepokojením v podstatě vidím to, že se s lehkostí hovoří o tom, že se odstaví uhelné elektrárny, že se ukončí těžba po roce 30 nebo v roce 30 či krátce po roce 30. Ale neviděl jsem jediné opatření, jediné rozhodnutí k tomu, abychom byli schopni postavit novou plynovou elektrárnu. Jakoukoliv plynovou elektrárnu, kterou chcete postavit, můžete stavit pouze za spoluúčasti státu nebo za garancí státu nebo za garancí pro provozování té elektrárny ze strany státu. Žádný krok, žádná územní řízení v tomto směru neprobíhají. Představa, že do pěti, šesti let postavíme dvě, tři plynové elektrárny, je čirou iluzí. Z tohoto důvodu si myslím, že oblast uhlí je jenom politickou proklamací, respektive termín ukončení těžby uhlí a že se určitě dojde k posunutí tohoto termínu hodně daleko za rok 2030. To, co mě skutečně velmi vadí, je to, že plynová elektrárna vyrábící elektrickou energii z plynu, který je LNG, to znamená eh, transitován eh, na terminálu eh, přeměněn do, další, do skupenství, který je potom do plynného skupenství, a u nás potom dále spalován pro výrobu elektrické energie má vyšší emise CO2 nebo srovnatelné emise CO2 se stávajícími elektrárnami, uhelnými elektrárnami. Smutné na tom je, že cenově je to zcela určitě dražší zdroj v kombinaci s obnovitelnými zdroji, zdroj energie, násobně dražší zdroj a my tvrdíme, že to ekologický zdroj protože nahrazuje uhlí, takže jeho emise se nepočítají. To je přeci absurdní úřednický postup, kdy tvrdím, že tento zdroj je považován za čistý, protože nahrazuje uhlí. Ale v konečném důsledku ty emise jsou úplně stejné, ale náklady jsou násobně vyšší.